Indian Warrior Art. Škola bojových umění Indian Warrior Art Italy se zrodila v roce 2005 a již od samého počátku se soustředila na hledání bojového umění, které by v sobě zachovávalo autentičnost reálného boje. Naše cesty za vzděláním v oblasti bojových umění nás zavedly nejen k zdokonalování techniky, ale k hledání cesty spirituální, k filozofii Sufi na ostrově Kypr a k tradici Sikh z Punjabu, říká VIP host večera Ostilio Emilio Ottavo. We'll be right back.
Bravo. To byl Penčak Silat, Indian Warrior Art, v podání našich italských hostů, kteří se vycvičili pod vedením svého vedoucího Ostilio Emilio Ottavo. Vážní přátelé, a my se...